pánové, na pódium přichází Martin Jirman. Díky. Pokud se na mě díváte a říkáte si, proč mám sakra jenom polovinu obočí, kladete si stejnou otázku jako já celý život. Já prostě nemám obočí. Mně nenarostlo. Když se rozdávalo obočí, tak jsem buď zaspal, a nebo přede mnou šla Frida Kahlo a na mě už nevyzbylo. Fronta na obočí vypadala Frida Kahlo, já a 1000 albínů. Ne, já jsem na obočí nikdy nikoho nezbalil. Ale jednou jsem vyhrál cenu za nejlepší masku, když jsem šel na karneval za ohořelýho týpka. Teď řeknu něco, co vás překvapí. Já mám ženu. To nebyl vtip. Tentokrát ten potlesk nebyl potřeba, ale tak je dobrý vědět, že dneska přišly i hovada. Ale mám ženu, prstýnek nenosím, nejsem Arabela. Moje žena je romantička, což je zvláštní, když si vzala mě. A má bláznivý romantický představy. Třeba nedávno o víkendu mi říká, už jsi mě dlouho ničím nepřekvapil. Co kdybys mi udělal snídaní s překvapením? Dobře. V neděli si přivstanu, jdu do kuchyně a říkám si, tak co by jí tak nejvíc překvapilo? Tak jsem neudělal nic. Žena byla samozřejmě nasraná, protože jí to nepřekvapilo. Další bláznivá romantická představa mý ženy je sex na pláži. Takže my, když jedeme na dovolenou, tak nemůžeme mít sex na hotelu jako normální lidi. My musíme jako kraby na pláž. Ono se to řekne lehce sex na pláži, ale není to lehký, protože musíte mít sex na pláži. Musíte najít vhodné místo, vhodnou pláž. Když jste v Chorvatsku, tak už teď jste v hajzlu. Je lepší spadnout ze schodů, než šukat na obláskový pláži. A ještě se u toho nedej bože překulit na ježka. Já jsem tenhle příběh říkal nedávno v Peci pod Sněžkou a tam v první řadě se jedna paní hodně smála, bylo vidět, že s tím má osobní zkušenost. Teď říkám, a vy jste nedávno měla sex na pláži. Ne, já jsem včera spadla ze schodu. Každý máme v životě štěstí na jiné věci. Když najdete vhodnou pláž, vhodné místo, musíte najít vhodný čas. U nás se ženou to bylo v noci, protože ve dne by se to nelíbilo dětem, pobřežní hlídce a mojí ženě. Takže jsme šli předtím na hotel. Jsme Češi, takže máme all inclusive. Jsme Češi, takže se přežereme. Tak co, zlato, jdeme na to? Jo, jo, ale ještě dortíček. Jdeme na pláž. Blbý je, že když jdete v noci ve dvou na pláž, tak je všem jasný, že tam jdete prcat.
protože proč byste tam jinak chodili? Takže jsme museli překousnout takový ty pohoršený pohledy důchodců. Tehdy jsem si myslel, že to je závist. Teď vím, že to byla životní moudrost. Přijdeme na pláž, začneme. Jsme na dovolený, takže předehra. Říkám si, tyjo, to je fakt dobrý. To je jako kdyby žena měla 3 ruce. Pak mi dojde, že mi jenom na rameno klepe prodavač melounů. Nejhorší na sexu na pláži je pláž. Protože je do prdele všude písek. Doslova. Žena měla vagínu jako vystlanou šmirgl papírem. Takže jako vždycky jsem rád, že tady je pár příznivců suchého humoru. Skončili jsme. Žena byla se sexem spokojená, protože si během něho koupila 2 kabelky a brejle. A já jsem díky tomuhle zážitku zjistil, kdo vymyslel sousloví jdu s pískem. To vymyslel týpek, co prcal na pláži. Já jsem ještě týden chodil vyklepávat na dětské hřiště, protože mi bylo líto toho písku. Další bláznivá romantická představa mý ženy bylo, že si uděláme dítě. Ano. Takže jsme se domluvili, že se začneme snažit o dítě. A já si říkám, jak ta snaha bude vypadat? Mám zavolat kamarády, aby mi pomáhali přirážet? Že to bude jako v té pohádce, jak dědeček tahal řepu, ale naopak. Moje žena, já, kamarád, druhý kamarád, pes, kočka, myš. Zklamu vás, takhle to nebylo. Naše snaha o dítě začala tím, že si žena nejdřív vzala svůj menstruační kalendář, zkombinovala ho s horoskopem svý mámy, a potom za pomoci kulmy na vlasy a logru zraní kávy si vypočítala svůj ovulační cyklus. Ovulace. Je zajímavá věc. Je totiž zvláštní si připustit, že ta pěkná holka před váma má v sobě vejce. A to vejce navíc není v klidu na jednom místě, ale různě tak putuje po těle a tlačí před sebou špatnou náladu. Nakonec se ukázalo, že snaha o dítě je normální sex. Akorát nevystoupím dřív, ale jedu až na konečnou. Možná to zní jako lehký úkol, ale čím blíž jste orgazmu, tím víc jedete na autopilota. Holky, já vím, je těžký si představit, jaký to je mít orgazmus. Ale zkuste zapojit svoji fantazii. I přes tyto drobné nejasnosti přišel den D a žena přinesla domů těhotenský test. Takže jsme se posadili, upřeně se dívali a doufali, že se objeví čárka. Úplně stejně jsem kdysi koukal na počasíčko. Mimochodem, pamatujete si pořád počasíčko?
tam přišla nahatá ženská, řekla, kolik bude stupňů, ustrojila se a šla do prdele. Komu byl ten pořad určený? Uchylům se špatnou termoregulací. Jak v televizi, tak v reálu se čárka ukázala. Takže jsme se ženou dostali do fáze oznamování těhotenství. Kdykoliv jsme někomu řekli, že žena je těhotná, hned přistála otázka, a už víte, co to bude? Já doufám v dítě. Ale ne, jestli víte, jestli to bude kluk nebo holka, nebo jestli se necháte překvapit. Tohle nechápu. Nechat se překvapit. Je tady v sále někdo, kdo ví, že až bude čekat dítě, tak se nechá překvapit? Ruku nahoru. Nemusíte se stydět a můžete zvednout ruku nahoru. Tamhle se pán přihlásil. Takže ty chceš překvapení? Tak si kup Kinder vajíčko. Tohle je dítě. A navíc nechápu, jak tě může překvapit něco, co má jenom dvě možnosti. A ty obě znáš? Kluk nebo holka? Ty musíš být v životě hrozně vykulený. Přijde na přechod zelená. Tak to jsem překvapený. Mohla být červená. A navíc, jak si to překvapení představuješ? Myslíš, že po 10hodinovém náročném porodu se najednou zhasne? Doktoři se schovají. A z ničeho nic vystřelí konfety. Zařvou překvapení. A nadspoutí do ksichtu pohlaví tvýho novýho dítěte. Tak tohle bych nechtěl. Já se určitě nenechám překvapit, protože bych velmi nerad narušil narození své holčičky svým zklamaným obličejem. Potřebuju pár měsíců na to, abych se s tím vyrovnal. Ne, myslím to dobře, chtěl bych i holku, ale musí počítat s tím, že ji ve 13 zavřu na řetěz do sklepa, protože holky ve 13 už nejsou holky, ženský, mají kozy a zadek. Kluci ve 13 mají uhráky a trička se Star Wars. A navíc mě by bylo 45 a jí a jejím spolužačkám by bylo 15. No to by bylo hrozný. Může u nás spát Nikolka z 9B? Ptá se tatínek. Karma funguje. Narodila se nám holčička. Ne, nekoupil jsem si pistoli, koupil jsem si brokovnici. Mít dítě doma je zvláštní. Najednou máte novýho spolubydlícího, který je dost otravný, protivný, nepřispěje ani hovno. Teda jo, ale je moc doslovnej. Kouzlo rodičovství spočívá v tom, že vás baví se dívat, jak 7 dní starý člověk zápasí s prdy. Zvláštní je, že je tahle zkušenost nepřenosná, že kdyby mi před 2 rokama zavolal kamarád, hele, moje dcera si nemůže prdnout, nechceš přijet se podívat? Asi bych nejel. Ale tak samozřejmě záleží, kolik by jí bylo. Kdyby jí bylo 16 a vejš, tak to jo.
jste úžasný. Díky moc.